Vítejte u sledování prvního vydání Berounského videospravodaje v roce 2024. Pojďte se s námi podívat, co přinesl měsíc leden. Ani přes lednové mrazy nebyly přerušeny práce na revitalizaci parku u Zábranského kostela. Investiční akce, kterou si zvolili sami občané v rámci participativního rozpočtu, by měla skončit letos v listopadu. Po celou dobu bude areál parku z bezpečnostních důvodů pro veřejnost nepřístupný. Dodavatelská firma má již za sebou z větší části bourání stávajících komunikací a kácení stromů, kterému předcházel dendrologický posudek. O zeleň ale Berouňané rozhodně nepřijdou. Jedním z hlavních cílů revitalizace parku je totiž sadová úprava a nová výsadba, takže se dočkáme nových stromů, keřů a květinových záhonů. V rámci stavby budou mimo jiné vybudovány nové komunikace, hlavní ze žulových kostek, vedlejší mlatové. Nové bude veřejné osvětlení i mobiliář. V centrální části parku mají vzniknout atypické lavičky z dřevěných hranolů. Původně zamýšlené dětské hřiště zde vybudovat nelze, mělo by ale vzniknout sousedství, a to v areálu bývalé Tyby. Plynule by tak mohlo navázat na klidovou zónu Zábranského parku. Dalším místem, kde tentokrát vznikne park úplně nový, je lokalita Homolka. I zde už byly zahájeny první terénní práce. První etapa, která by měla být hotová do konce srpna, zahrnuje travnatou plochu pro sport a venkovní akce i dětské a tréninkové hřiště s dráhou pro inline bruslaře, běžce a pro koloběžky. Poté přijde na řadu zeleň a sadové úpravy a doplnění parkového mobiliáře, jako jsou lavice, stoly a odpadkové koše. Chybět nebude kruhové sezení s ohništěm, vyhlídka, osvětlení chodníků a nová parkovací stání. Na podobě parku spolupracovalo město s místními architekty, kteří bydlí v blízkosti této lokality. Zdejší prostředí dobře znají a sami budou se svými rodinami park využívat. Dodejme, že celý park by měl být dokončen v první polovině příštího roku. V Berouně letos dojde k doplnění informačních radarů o 4 stacionární, které již nebudou řidiče pouze informovat, jakou rychlostí jedou, ale rychlá jízda se jim může i pěkně prodražit. Tyto nové radary v uvozovkách jsou úsekové měření, které chceme umístit v místech, které jsme si již v minulosti vytipovali, provedli kontrolní měření a zjistili jsme, že v těchto lokalitách skutečně dochází k extrémiumu překročování rychlosti, maximální povolené rychlosti v velké míře. Jeden z těchto úseků je ulice Kalištinská v Hostimi, kde počet aut, které překročily rychlost, je více než 90%. Další z úseků je ulice Lidická, třída míru na Velkém sídlišti a potom komunikace, která vede nahoru na Jarov. Bude to úsek mezi Zavadilkou a Jarovem. Mezi adepty na zavedení úsekového měření, o nichž se uvažuje, jsou ulice Okružní okolo Městské hory a také výpadovka na Prahu, kde 50 dodržuje skutečně málo kdo. Také v Berouně jsme si na konci ledna připomněli Den památky obětí holokaustu a předcházení zločinům proti lidskosti. A protože zároveň patříme k městům, které mají v chodnících uložené stolprštejny, takzvané kameny zmizelých, věnovali jsme tichou vzpomínku rovněž našim bývalým sousedům židovského původu, kteří zahynuli v koncentračních táborech. Letos jsme se jako prvně připojili i k výzvě paní hejtmanky, abychom si v Den holokaustu připomněli tyto kameny, umístěné kameny, rozsvícením svíčky a položením žlutého květu. V současné době máme kameny zmizelých na 4 místech v centru města a již brzy přibydou další. V Berouně tento projekt velmi podporujeme a naši občané rovněž, protože zájem o to umístit kameny, které ten, který občan vlastním nákladem pořídí, je velký. Tyto kameny by měly i našim dětem, vnukům a jejich dětem připomínat, co se událo v průběhu druhé světové války. V kontextu současné situace na Středním východě nemůžeme na tyto věci zapomínat a nemůžeme bagatelizovat tak, jak se děje v řadě evropských, ale i českých měst v současnosti. Pestření běžné stravy uvítá čas od času každý z nás a děti nejsou výjimkou. V berounských školních jídelnách se v lednu na jídelníčku objevilo i jedno cizokrajné jídlo a možnosti ochutnat ho využila třetina strávníků. Ve spolupráci s naší stravovací komisí jsme pro děti z berounských základních škol připravili opravdovou specialitu v podobě thajské kuchyně, včetně kuchaře.
Kuchař Wong vaří své speciality pro školáky po celém Česku, kde žije již 30 let. Pochází ale z Thajska a v asijské kuchyni je proto jako doma. Prozradil nám, co pro české děti uvařil i co nejraději jedí thajské děti. Jídlo se jmenuje kulao. Kuřecí maso obalené z česnička s pikantní omáčkou takovou. A tohle jídlo je oblíbené pro školu, protože děti mají rádi takový jídlo, speciální nudle čínský, vaječný nudle se sojovkou a nějaká zelenina tam je, mrkev, porek, sojové kličky. V Thajsku jedí nejvíce rýži a rybu, protože my máme hodně ryb sladkovodní. Děti v Thajsku začínají jíst pálivý od první třídy. Oni vyzkouší jídlo, co její dospělí. Tohle je upravené pro český jazyky. Jinak hodně jídlo pálivý, tohle upravuje, aby to český jazyky dokáže jíst. Jinak hodně pálivý i pro školu. A jsem byl daný na Jungmann škola, jedna horčička. Její asi tak 6 let říkala, pane, vaše jídlo moc dobrý. Měl tady zůstat a pracovat tady, všem chutná vaše jídlo. Ochutnávka thajské kuchyně není jedinou akcí, která letos na děti v berounských školních jídelnách čeká. V letošním školním roce zároveň připravujeme jedno překvapení. Dohodli jsme se s Primirestem, že vyzkoušíme nabídnout našim dětem 5 speciálních jídel, které se běžně nevaří, aby si na každé škole vybrali to, které chtějí uvařit oni. Obřadní síni berounské radnice byl začátkem ledna slavnostně zahájen preventivní projekt Správným směrem. Jedná se o výtvarnou soutěž o nejlepší protidrogový plakát, kterou vyhlásilo město Beroun ve spolupráci s Národní protidrogovou centrálou pro studenty středních škol a žáky druhých stupňů základních škol. A proč právě pro ně? Protože jsme chtěli, aby právě prostřednictvím těch výtvarných děl nám dali najevo, jak uvažují o tom problému, jak o tom přemýšlí. Protože oni jsou s tím konfrontováni na sociálních sítích, ve veřejném prostoru, doma, ve škole. A chtěli jsme vidět, jak se to v nich odráží. Jak se odráží to, co je potkává spojeno s nelegálními návykovými látkami. Beroun je již několikátým městem, který se do projektu Správným směrem zapojil. Ve vstupní hale budovy policie České republiky v Tyršově ulici budou vystaveny soutěžní plakáty z dalších českých měst, které mohou sloužit nejen jako inspirace pro mladé výtvarníky, ale třeba i jako podnět k zamyšlení pro ostatní zájemce. Uzávěrka soutěžních prací je 26. února. Vyhlášení výsledků proběhne 19. března. V jednom severočeském městě mě překvapila mapa toho města, kde na škále od toho v tom místě se bojím až po to, že v tom místě je mi dobře, tak ty děti udělali takovou plastickou mapu celého toho města. A to bylo výtvarné dílo jedné konkrétní třídy ze střední výtvarné školy a bylo to velmi jako věrohodně vyvedeno. Drogová scéna se vyvíjí a na to musí reagovat i ti, kteří mají protidrogovou prevenci na starost. Základním pilířem je vždy rodina. Důležitou roli však hrají i školy. Jen ten mladý člověk, který má dostatek objektivních informací o rizicích spojených s užíváním drog, je může ze svého hodnotového systému úplně vyloučit. Bohužel s moderní dobou se objevují i různé nové látky. Máme tady nikotinové sáčky, které zatím nejsou vedeny jako zakázané, ale bohužel ten vliv na mládež není vůbec dobrý. Proto vlastně jsme i ve spolupráci s Národní protidrogovou centrálou uspořádali už vlastně 2 přednášky pro odbornou veřejnost ze strany preventistů základních škol, středních škol, ale třeba i z řad vedoucích pracovníků městských policií či preventistů z řad městských úřadů a obecních úřadů, aby jsme právě o těchto novinkách, které se ve veřejnosti objevují, informovali a aby ty preventisté z těch škol třeba věděli, jak na to mohou reagovat a podobně. Prevenci ve školách se již řadu let aktivně věnuje i berounská městská policie. Při besedách se školáky využívají speciální drogový kufr, který obsahuje vzorník omamných a psychotropních látek. Děti si tak mohou vytvořit zcela jasnou představu o různých podobách návykových látek, formách balení a aplikačních pomůckách.
Tříkrálová sbírka v režii Charity Beroun má na Berounsku již svoji tradici i tradiční zastávky. Jednou z nich je Berounská radnice, kam malí koledníci z místní katolické mateřinky dorazili s krásným pásmem koled a speciální kasičkou. Odměnou jim byly štědré příspěvky od zástupců města i zaměstnanců radnice. Koledníky jste mohli v ulicích města potkávat až do 15. ledna a celkem se na kontě Tříkrálové sbírky shromáždilo úctyhodných 353 310 korun. Tyto peníze poputují na terénní pečovatelskou službu Charity Beroun, která se stará o seniory na Berounsku a Hořovicku. Až do konce dubna bude navíc možnost přispět do online kasiček prostřednictvím formuláře na webu Tříkrálové sbírky. Další z výstav ve venkovní galerii Pěší zóna v Palackého ulici nabízí tentokrát průřez dílem Antonína Porketa, který byl často přezdíván jako malíř starého Berouna a od jehož narození uplynulo již 140 let. Přestože se v Berouně nenarodil, krásy našeho města mu natolik učarovaly, že ho hned začal intenzivně malovat. Nejprve pořizoval skici a potom podle nich tvořil grafiky, převážně lepty a litografie. Postupně se ale vypracoval i k malířství a vytvořil řadu pláten Berouna. Porket byl vlastně prvním malířem, který se soustavně Berounu věnoval. Vysloužil si tím obdiv a vděčnost jeho obyvatel, zejména mladých lidí. Výstava o životě a tvorbě malíře Antonína Porketa, kterou připravilo oddělení komunikace a vnějších vztahů Městského úřadu Beroun ve spolupráci s Muzeem českého krasu, bude k vidění do poloviny dubna. Na závěr ještě jedna milá zpráva. Náš dlouholetý spolupracovník Jiří Suchánek, bez něhož by některé berounské projekty vznikaly jen velmi těžko, oslavil v lednu 80. narozeniny. Sběratel historických pohlednic se mimo jiné podílel na úspěšných výstavách po stopách starých berounských hospod a Pozdrav z Berouna. V jeho koníčku ho podporuje i manželka Marie, s níž letos oslaví 55. výročí svatby. Jiřímu Suchánkovi přejeme do dalších let hlavně pevné zdraví a těšíme se na další společnou spolupráci. A to byla poslední reportáž lednového vydání berounského videospravodaje. Budeme se na vás těšit zase za měsíc.